Ne, že ne. Asi tady 2 hodiny teďka čučím jenom do mobilu a nemám co dělat. Ale Venda si točí a já si říkám, ty tady 2 hodiny čumíš jenom do mobilu? Během toho vlastně si mohla něco dělat, ale to mě napadlo až teď. Ne, tak holky spějí. Venku je celkem hezky, musí se nechat, ale mě se chce trochu spát. Nedělám si srandu, chtěla bych asi něco dělat, ale nemám páru. Co? Navíc je divný takhle mluvit na mikrofonu bez toho, abych hrála a bez sluchátek. Dneska máme s Vendou v plánu točit 2 vlogy. 2 vlogy, no. Ohledně spíš jako k němu 2 vlogy, abych byla přesná. Ohledně toho, že budeme ochutnávat nějaký sladkosti. Ohledně Halloweenu jsem trošku na to zvědavá a trochu se toho bojím, protože tuším, že to bude kyselý. Já nemám ráda kyselý věci nebo kyselý sladkosti. Když se to jako vezme, tak je to divný, že to je kyselý a je to sladkost, ale nemám to ráda, takže se toho trochu obávám a věřím tomu, že Vašek to bude úplně zbožňovat, takže jsem ráda, že to bude spíš jíst on než já. A druhý je vyřezávání dýní. Dýní jsem vyřezávala naposledy 3 roky nazpátek, bych řekla, a dohromady asi 3x za život, teďka to bude po čtvrtý a trošku se toho obávám, že to je fakt obří dýně. Takový až moc jako velký jako průměr, nadprůměr, chápeme se. A toho bordelu, no, bude toho asi hodně. Bude to za druhý jako smrdět strašně, ne, že na mě to nevoní, jo. A nevím, co budu dělat s tím. Jako kam to pak třeba dáme, nebo tak. A ani nemám šajna, jestli doma máme nějaký svíčky, takový ty malý klasický, jo. Takový prostě mám voný, hezký, jo, barevný, který hezky voněj a jsou úžasný. Ale není to do dýní, takže budu muset někde najít klasický svíčky, s tím bude asi trošku oříšek. A když tak to prostě bude bez svíčky. Navíc nemám páru, jak tu dýni vyřežu, jakože jak bude vypadat. Asi to bude dost zajímavý a řekla bych takový ten klasický basic styl, jo, aby jsme byli tak srovnaní s tím. A myslím si, že to bude upřímně nic moc, no, ale moc se na to netěším, že to budu zase muset já uklízet, protože se to bude dělat hned tady vedle a mě to tady bude smrdět pak celý den. Navíc dneska chci dělat stream a dneska jsem si už udělala na to, jo, vlastně ne, dělám si zrandu. Dneska jsem si chtěla udělat jenom prostě vlnky a na stream těším se na něj, sice nevím, co ještě budem hrát. To bude zase jako taky oříšek, co myslím, že až na streamu se dozvíme, co budeme hrát a uvidíme, co mě napadne. Poslední dobou, jak jakoby v podstatě už je strašně brzo tma, jsem psala na Instagram, tak mám brutálně vždycky chuť brzo chodit spát, nebo takhle, chce se mi brzo spát, než bych chodila brzo spát, ale chce se mi brzo spát a jednou jsem to bohužel udělala, nedopadlo to dobře, ve 4 hodiny jsem se probudila a neměla jsem co dělat. Navíc venku, dneska je fakt jako moc hezky, sice jako, ne že ne, až teďka jsem si všimla, já moc ven nechodím, divný, maximálně tak na nákup a s velkama, ale to je na zahradu, tam ještě listí je. Teďka, když koukám z okna, tam vaně ty stromy jsou holý jako prdel, nebo ty stromy, tak ošklivý zase. Můj holý košťata, hrozný. No, takže venku hezky, já jsem přesvícená, nepotřebuji ani světlo. To je taková jako až úplně bílá stěna, ani myslím si, že když bych dala obličej ke stěně, tak jsem dost totožná s tou stěnou. To asi není dobře, ale bohužel s tím nic neudělám. Ne, že ne, ale tyhle ty videa jako jsou zajímavý, si myslím teda takhle pokec, ale mluvím jenom sama se sebou, tak to je takový, no, divný, fakt divný. Přijde mi, že jakoby na tom internetu vůbec není nic zajímavého. A říkáte si sakra, jako ten internet tak nudnej, jo, musí se nechat, že je asi nudnej. Jako po většinu dny, nebo jak trávím já dny, tak to je sledování seriálu a filmu. Ale tak to si myslím, že už asi dávno víte. A teďka jsem dokoukala, teda sice ten jsem už viděla, ale dokoukala jsem. Čekám tady na jeden, co až bude mít jakoby český, neže dubbing, ale český titulky. Protože s těma anglickýma to nemám ráda, protože si to neužiju tak jako je to s českýma. Nebo takhle nemá to takový ten hezký romantický vibe, což mě mrzí vždycky. Teďka nikdy, vlastně a možná ještě dneska, to asi dneska nestihnu, ale během tohoto týdne tak musím stihnout si natočit video, jak reaguju na svoje staré videa a když jsem před nějakou dobu nějaký svoje video viděla, tak jako jsem si říkala, vážně si takhle mluvila, vážně si takhle vypadala, ano, ten obličej ještě jak tak šel, jo, to bylo v cyklu. Ale spíš ta komunikace u těch videí, jako jak sama, když jsem to komentovala, nebo i když jsem na někoho reagovala, tak to bylo jako, no, hrozný, co si budem. Nevím teďka, jestli se na to mám těšit,
nebo jestli mám být z toho zklamaná, jak jsem dřív mluvila, ale jako, co si budem, jako lidi to bavilo i předtím, i teďka, takže v tom asi nevidím moc rozdíl, ale vidím tam hodně velký posun, hlavně ohledně té komunikační schopnosti, protože tam byla dřív úplně jako hrozná. Třeba co se týče i stříhání, tak dřív, já jsem moc videa nestříhala dřív, to mi spíš teda stříhal Vašek, já tam dřív neuměla, pak jsem si to jako naučila v rámci možnosti, jo, v rámci možnosti, ale furt to nebylo ono, třeba teďka už musím, jako když koukám na to, když někdy stříhám video a trvá to půl hodiny, hodinu a pak si řeknu, ty ježišmarja těch střihů, ale ono to má jako k něčemu jako fajn, nebo vypadá to prostě líp někdy ano. Nejradši mám asi, když stříhám, no vlastně nic. Nejjednodušší jsou asi, když jsou v Robloxu obíčka. To je asi nejjednodušší, co se týče asi jako nejnáročnější, nebo takhle, videa, který musíte pak koukat celý, tak je Resident Evil. Vždycky sleduju jako první, jakože celý, od začátku až do konce a směju se tam sama svým vtipům, což je taky možná trošku smutný, ale ne. Vždycky se pochválím i jo, Maki, jakoby řekla jsi to dobře, komentovala jsi to dobře. Na to jsem třeba pyšná. Navíc, že jsem to jako skoro to dohrávám až do konce. Teďka to chci točit, chtěla jsem točit v pondělí, je už je čtvrtek a furt se to nenatočila, jo? Dneska to mám v plánu, ale ještě to musíme jako vytvořit, jo? Nebo takhle. Uskuteční. Třeba co mě vždycky strašně mrzí, streamy mám obecně strašně ráda, ne že bych je dělala nějak často, protože se mi většinou do toho jakoby nechce. Ale vždycky mě mrzí to, že na tom streamu máte potřebu se furt ptát na ty samé stejné otázky, co budeš hrát a blablabla, už si hrála támoto a támoto, furt je to ohledně jakoby Robloxu a ne prostě klasický chat, jako kdybyste se, nevím, máte prostě v jednu chvíli, máte možnost si se mnou povídat úplně o čemkoliv, když se to tak vezme a vy toho jako nevyužijete, to mi přijde jako škoda. Na co třeba dneska chci strašně jakože dělat, pak ohledně asi streamu, tak teďka nedávno jsem dělala videjko, vlastně točili jsme Irisinou oby, halloweenský oby, kde Iris zemřela, nebo udělala se tam tak, aby umřela, nebo že je mrtvá, chápeme se. A jako, když tam vidím, že pod tím videem je 194 komentářů a já to mám přečíst, neže ne, dala jsem si ten úkol sama, protože pak chci vyhodnotit, jakoby, chtěla jsem říct jednoho, ale vidím, jak už je tady jako 124, skoro vlastně 200 komentářů, tak si myslím, že vyberu víc lidí, kteří jsou jako nejvíc top, a ty si přečtem někdy na streamu, nebo ve videjku, ještě nevím, ale chtěla bych to někdy sfrknout, protože hodně z vás si s tím dělalo strašně velkou práci, což mě jako fakt jako potěšilo. A musí se nechat, že některý tam jsou strašně zajímavý ty story, jak vlastně Iris umřela a kdo jí zabil. Takže takhle jako zároveň děkuju, že jste se ještě zapojili. A doufám, že tam teda najdu někoho, kdo je jako fakt top top. Třeba někdy si říkám, že bych chtěla strašně udělat i nějaký vlog nebo tak jako z mýho dne, ale já nic moc jako teďka zatím, co vidíme tady jako ve starém bytu, tak nic nedělám, takže fakt jako po většinu času já jsem za počítačem, maximálně ok, jdu si na záchod, do koupelny, do kuchyně, ale to je vlastně všechno, pouklidím, ok, ale to je vždycky jako, že mě to chytne a vlastně fakt jsem jenom za počítačem, takže mě mrzí jako, že nemůžu něco takovýhle otvořit, ale chtěla bych to do budoucna změnit, samozřejmě až budem bydlet jinde, protože tam si myslím, že bude mnohem větší možnost něco takového jako tvořit, teď já prostě tu možnost nemám, takže nic takového ani nevytvářím. No a víc, co si budem, jak furt jakože čekáme, nebo až se budeme jako za chvíli, ono to bude jako do, nevím, do půl roku, tři čtvrtě roku, roka se budeme stěhovat, tak se nám tady jako tak trochu kupují věci, jo, takže jakoby ne každá věc má svůj kout, nebo svoje místo, který mi dáte a je tam jako uklizená, chápeme se. Takže ono vlastně, když se něco pořídí, tak se sem odloží, sem hezky na ten stůl, že jo, a týden 14 dní to tam je třeba, pak se to teda uklidí, když už musí, nebo musíte najít to místo. A to mě třeba štve, protože bych asi nechtěla točit z prostoru bytu, když nemám uklizeno, protože teďka to momentálně v tuhle chvíli jako nejde až tak uklidit. A mě by to strašně štvalo. Navíc někdy si připadám jako třeba, že jsme v hračkářství, že ne, vždycky když jdem nakoupit, tak holkám koupíme nějakou novou hračku, nebo respektive Václav, vždycky, o, tohle hezky, to bychom mohli koupit, a já, ne, mají toho doma hodně. Naštěstí poslední už nekupujem, díky bohu za klepu, protože když se podíváte na naší podlahu,
To je hračkářství. Tak kdybyste tady měli 10 dětí malých a prostě mají tady plázený hračky. Holky se s tím sice nehrajou, ale je to tady. Jinak teďka jsem někdy dávala na Instagram otázky, nebo co by vás zajímalo, tak taky prostě úplně jako nezajímavý komentáře. Pár jich tam bylo zajímavých, tak jsem je dala vlastně na storíčko. Jinak po většinu času se tam zajímáte o děti, o rodinu, o cokoliv, jestli budem pořizovat něco novýho a tak. Tak zatím žádný zvířata nemáme v plánu, stačí nám tyhle ty dvě. Máme už jenom jedno morčátko, to nám taky hezky stačí a rybičky, axolotly, chápeme se. Co se týče rodiny nebo dětí, ne, zatím neplánujem, že jsme se sice s Vaškem vzali, co je skoro 2 roky manžele nebo roka půl. Zatím neplánujeme děti a nějakou dobu ještě nebudem plánovat. Myslím si, že na to ještě máme čas. Máme takhle, máme jiný věci, co je víc pro nás prioritní. Mia Zoe, ty rostou, no Mia, to je náš krásný cvalík, no už ne, už není takový cvalík, ale co, teďka vždycky chrápe přes den, nebo po většinu času přes den holky furt chrápou vlastně celý den i celou noc, jenom sem tam se probudějí, nažerou se, chvilku se prolítají a zase spějí. Jinak, co se týče, ještě vás hodně zajímají moje vlasy, jestli bych chtěla zase nějakou barvu, jestli bych nešla na blond, jestli si nechám zase dlouhý vlasy, tak. Chtěla bych, aby mi to zase jako narostlo, ale moc nejsem trpělivý člověk v tom, že mi to pak začne jako strašně vadit ty vlasy, takže mám nutkání to ostříhat nakrátko zase. Zatím v plánu nemám se barvit, ne že ne, tahle barva se mi mega líbí a jsem s ní spokojená. Navíc myslím si, nebo uvidím časem, jestli mi budou vidět odrosty, ale musím zaklepat, že zatím 2 měsíce uptajku. Nic vidět není a už jsem se zbavila, jakoby, jak to říct, jinýho tónu vždycky na těch spodních ohledně právě tý blondětý, takže zatím nebudu si barvit vlasy. Trošku jsem se rozkecala, takže tady to ukončím, že už to je celkem dlouhý a vy mi napište do komentářů, co si o tom myslíte o takovémhle videjku, protože ne, že ne, celkem mě to bavilo. Záleží, jestli vás to bavilo, mě určitě a snad třeba i někdy takhle příště, takže tak, mějte se hezky a čus.